Dnešní téma je, jak si vyčistit mozek. Pro naše správné fungování je nezbytný spánek. Zjistilo se při depresích, neurologických poruchách, že se špatně spí. Je to proto, že naše gliová soustava špatně odvádí metabolity. Čili ten likvor neproudí ten mozkomíšní mok tak, jak by měl. Takže my používáme takovou jednu pomůcku, kterou vám za chvíli ukážu, a je to klidový bod, který naladí každého člověka na vlnu uvolnění, na vlnu sklidnění před spánkem, a je to rychlé vyčištění naší mysli. Tohle je můj spouštěč klidového bodu, který já si dávám večer před spaním. Používáme ho i na kraniosakrální józe. Je to základní pomůcka pro kraniosakrální jógu, kdy vy přijdete úplně rozběhnutí z toho denního rytmu, a když se uložíte na tenhle spouštěč klidového bodu, zapůsobí to na čtvrtou nervovou komoru a díky tomu se hluboce uvolníme a uklidníme v rámci 5 minut. Měli bychom pochopit, že pro dobré fungování centrální nervové soustavy je spánek nezbytnost. Hodně často se setkávám s tím, že mi lidé říkají, že 4 hodiny třeba spánku stačí. Existují vzácné bytosti, které se dokáží tak uvolnit, že nejenom 4 hodiny spánku, ale i třeba dlouhodobá pozice meditační s hlubokou meditací dokáže nám navodit úplně stejný proces, který nastává v mozku právě v noci. Pro dobré uvolnění před spánkem bych doporučovala chodit spát stále ve stejnou hodinu. Vytvořit si určitý rituál, právě třeba s klidovým bodem. Na našich stránkách určitě naleznete přesný popis toho, jak ten klidový bod aplikovat, to se tady nebudeme tím zabývat, ale měli byste vědět, že právě i dech je velice spojený s způsobem našeho spánku, s tím, jak ta mysl funguje, protože dech a mysl nelze oddělit. Pokud špatně spíte a potřebujete si vyčistit mozek, tak nejenom, že použijete klidový bod, ale použijeme i pořád stále stejné dýchání, a to se zádržemi dechu. Zádrž dechu je velice společná tomu, co se děje v mysli. Když zadržíte dech, zadržíte mysl. Ta mysl má nějakou setrvačnost, ještě chvíli vám v té hlavě něco jede, jako ten rozjetý vlak, ale když pomalinku dýcháme a vždycky po nádechu zadržíme dech, po výdechu zadržíme dech. Je to to nejlepší, co můžeme pro sebe večer udělat pro vyčištění naší mysli. Další by mělo být předsevzetí. Než jdete spát, tak si uvědomit, že máte jasný záměr. Dobře se vyspat a zkusit se úplně uvolnit a rozplynout do postele. Neskoušet, řeknu si, obnovovat starosti. Co ještě zítra? To si radši sedněte někdy po večeři, napište si, co ještě zítra všechno potřebujete udělat, a pak to prostě vypuste z hlavy. Doporučuji meditaci jako takový rychlý pomocník pro vyčištění naší mysli. Glymfatická soustava reaguje na uvolnění těla, na spánek jako takový. V tu chvíli dokáže transportovat odpadní látky ven z našeho mozku. U většiny lidí, kteří dlouhou dobu používali nebo používají meditaci, vždycky je pocit určitého nabrání sil. A je to právě o tom, že právě náš mozek v meditaci dokáže fungovat jinak než za bdělého stavu. My jsme hodně uvázaní u věcí kolem. Hodně nás to zajímá, je to všude tady kolem nás nádherný a láká nás to. Ale zastavení se a vejítí dovnitř je takovou základní duševní hygienou, vrácením se k obsahům sebe sama a vrácením se do úplného klidu a do toho, kdo opravdu jsem. Přirozeně víme, že co nám nejlépe vyčistí mozek, nejvíce nás uvolní, je smích. Moje setkání s Lucií Culík-Lauerovou bylo něco úžasného v tom smyslu, že ona je jak živá voda. Když děláme v kraniosakrální józe jogu smíchu a
aspoň krátký úsek toho, že se spontánně smějeme a možná na začátku to může být trošku hrané, potom už to naskočí ten motor přirozeně, tak vždy je cítit obrovské uvolnění fasciálních tkání. Takže pokud pro sebe chcete něco udělat a tu hlavu si skutečně vyčistit, musíme uvolnit tělo a cvičit emoce.